Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammera z našeho Let's Play za Norsku. Past je připravena. Uvidíme, zdali sklapne. Asi sklapne, podle vašich komentářů. Mi jdou čistě po krku, což jsem tak nějak pochopil z toho, že cestou přes celou mapu, nevšímají si ničeho a jdou čistě jenom za mnou. Tak to už mi pak nějak došlo. Ale evidentně vyloženě jdou přímo čistě jenom po Wulfríkovi, jakožto vůdci norsky, no uvidíme. Co? Jo, my jsme přišli přes to území vlastně. Nechce se mi líbit teda tohle, a jo, Skarsník asi nemá příliš mnoho sil. Lupio, slunověštec. A já mám takový pocit, že, nevím, těžko říct, oni budou mít asi stejné armády. No to bude asi úplně stejná armáda, že jo? No jasně, to bude stejná. On má vobra! On má vobra! Aj! Sakra. No a tohle. A on se doplňuje docela rychle, což mi tak nějak jako nedocvaklo úplně, že se bude doplňovat v tom sídle takhle rychle. Ale tak to nevadí, myslím, že Bretonec je moje nejmenší teďka asi starost. Ajajaj, tak jdem na to. Jdeme na to. Co chcete? Nechci žádnou mírovou smlouvu. Neštvěte mě teďka. Kam utíkáš? Zdrá. Ten zdrhl z Kuron. Zajímavé. Kdyby nebylo chaosu, tak... Jo, tenhle bude... Ne! Už jsem myslel. Ty bláho. Už jsem myslel, že oni jsou spojenci a budu bojovat proti oběma těm armádám najednou. Ale počkejte. Podívejte se na to. No co to? To je takhle jako... Až takhle jednoznačný? To si myslel, že to nebude takhle jednoznačný. Já bych to bojoval, ale já to asi vyřeším automaticky, helejte se, protože tohle je tak jako brutálně jednoznačný, že to nemůžu mít snad lepší. I když bych to hrál jakoby sám, což samozřejmě nebudu mít lepší. Známe sebe. Znám sám sebe, ale hlavně nejvíc by mi dal zabrat ten jejich Fejtor. Takže mi to dáme a počkejte. Pro jistotu. Abychom to měli pošéfovaný. Proč jsme? Dobře, oni útočili vlastně, proto jsme obráceně. Já vždycky útočím, na mě nikdo skoro nikdy neútočí, tak mě to mate. OK. Doplníme. My doplníme doplnejch. Úplně doplnejch. Co tady, jak to dopadlo? Když se nedoplňuje jeho armáda, to je blbost, sorry, ale to je blbost. My se měli doplňovat obě armády. Tak, teď na mě zautočí, vlastně ne, ten na mě nezautočí. Jo, ale bylo to přepadení, nebylo to přepadení, že jo? Jasně, oni nás odhalili. Já myslím, že s těma... super. Sakra. S těma jejich... vůdcema asi těžko já udělám nějaký pořádný přepadení. Tak se... To je další bug. On je označený už, ale nevyjedou ty ikony toho hrdiny. Takže já musím kliknout pryč a zase označit. To jsou bugy. To už asi nespravej, co myslíte? Po roce a půl? Nebo pak dlouhý době? Asi ne. Taky nepíšu. A co já si dám? Wulfríků. Jako mohli podpořit trošku válečné psy, maroderskou kavalérii, kožený vlky. Šampiony.
Šampiony podpoříme zase. No, tak a je to. Je to vymyšlený, helejte se. Drágrult. Skryté příbytky. A to je růst. Při nasazení to mě úplně neláká. To máme. To nemáme. Moc bažiny. Plášť ohnivé kaskády. Podpoříme tohle. Počkej, to jsem nechtěl, sakrýš. A Frogu, co tebe? Udrží... Jo, to teďka potřebujeme určitě. Tak, to nám zase trošku zlevní. Dobře, a Mantikara to schytala lehce. Lehce hodně. Jo, ale další věcí... Proč se nemůžou pohybovat vůbec? Že bojovali, nebo? Nevadí. Schopnost, ne schopnosti, podrobnosti. To tady máme takový šmečko. No, nemám lepší. Zbroj 8, co vede? Zbroj 3, obrana při boji zblízka, to je snad lepší pomalu, ne? To je snad, já nemám moc věcí, ty bláho. Zbroj 3, obrana zbroj zblízka 5, zářivé šupiny, co jsou zářivé, útok zblízka kolem sebe trvalé. Neobvyklé zbroj 8. Tohle mi teda dá obranu zblízka nižší, ale za to vyšší zbroj? Jo, to je naopak. Ne tohle, tohle jsem chtěl teda. To je stejný, obrana zblízka nižší, ale dostanu schopnost novou. Dobrý, dáme to. A já stejně teďka budu útočit, tak ono to je asi úplně tak nějak jako jedno. Útok zblízka plus 8. Je to, to má jenom schopnost. Aha, tak my bychom potřebovali spíš... Víte, že Throck má ty nejlepší věci. Je hrozný. Throck si to zabral. Wulfriku, vezmu mu to. Se bojíš, co? Ty se ho bojíš. Přiznej to, bojíš se Troga. Bojíš mu říct o plamenou Kormakovou sekeru. A bonus proti velikému cíli. Síla zbraní. A tohle spíš. Máme tohle. Bonus proti velikému cíli. Lahvička trolí krve. Nezlomný. On je nezlomný sám. Letvar rychlosti je lepší. Máš něco jiného, nějaký jiný zvíře nemáš. Hele, ty praporce asi nebudeme nějak řešit, to je na palici upřímně, jako. To je fakt na palici, to bychom se tady asi úplně zbláznili z tohohle. Z tohohle se asi taky zblázníme. Takže já to tady asi jenom tak, počkej, máme nějaký bojovníky nebo samý kouzelníky, Surta Ek. Počkej, Surto, ty bojuješ, jo? Jasně, takže to by dáme třeba... Tohle, kousající čepel, dělá co průrazné zranění, tak dáme... Klesne. Ti klesne tak, jako tak, ale... Zase ti stoupne tamto, takže takhle. A odolnost vůči magii, to jsou teda hodně špatný amulety. Co ty máš, opálový amulet? Odolnost vůči zranění, to není špatný. Náhrdelník škubače holubů. Kde jste to vzali? Kde jste to vy blbci vzali? Forkus. Tady mám lidi, který ani neznám. Kde jste se tady vzali vy lidi? A pytel na kořist marodéra. Vzal nějaký marodérový chudák. Zbroj 2, zbroj 8. Helma sváru, to je docela dobrý, hele, obrana zboj zblízka. A on nic nepotřebuje, on je dobrý. Hele, pečem, tam, je tam něco. Zbroj, schopnost očarovaný štít, ty tady jsou nějaké zářivé, jsou tady nějaký schop... Ty, odolnost vůči střelám, to jsou blbosti stejně. S těma kouzelníkama nebojují, ty zbroje nepotřebují vyloženě. Meleku chlípníků. Talisman, ale nějaký možná, to je třeba opálový amulet, odolnost vůči zranění, třeba, proč ne? Wulfriku, Gundere, to by dáme třeba...
Máme dva opálové amulety, nebo jeden? Asi dva, ok. Jo, dva. Škubače holubů. Odolnost vůči magii. Na téhle úrovni to stejně to nesesílá nějak extra, takže to je asi jedno. A to by dáme, co to by dáme, třeba magická ochrana. Hele, prdíme na to. Je tam toho moc a je to zbytečný asi víceméně, protože... naše síly jsou na tom tak dobře, že to nepotřebujeme řešit. Co tady máš za obranu? Nic. Tak jdeme na tebe. Jasně. Třeba vykradem to prvé. Ne, to je slabý. Drancujeme to rovnou. Rovnou to budeme drancovat. Zase bodík. Zase bodík. A můžeme slevnit ještě další prašule, tak to je super. Jasně. A co dál? Počkej, nemáme já tady nějakýho joudu, se kterým jsem chtěl něco dělat? Teď mi tady upřímně, jak jsem na to za začátku nadával, že to je jak v civilizaci v tom Warhammeru 2, že vám to, že vás to nutí hrát za ty, nebo že vám to připomíná ty jednotlivý tahy. Nebo ty jednotlivý věci, co máte ještě dělat, jako stavět a... Tady mám to. Sigwulfa. Ormgardsona. A kam jde Sigwulf? Kam jdeš? Ale pošleme ho asi k tobě. A ani už nevím, kam jsem s ním jel. Takže ho pošleme k tobě. A bude takový doplněk tvůj. Aby si zvládal i ty velký sídla a ty armády. Tak, dobře, ale tady jsme se... Tady to budeme zase řešit automaticky pravděpodobně, protože... Hele, a co kdybychom prostě ho nechali, ať na nás zautočí? No tady to funguje, na rozdíl od Warhammeru 2, ta šipka. Co kdybychom nechali, dáme zase přepadový a necháme, ať na nás zautočí? Zautočíme rovnou. A zase. To je tak antiklimak, takový, tak jakoby úplně... Já jsem si říkal, tak to bude velký souboj normálně, obrovský armády chaosu, plný skvělých válečníků chaosu, silný armády, třicítkový vojevůci. A ono to jako takhle? OK. No přesně, takzvaní šampioni. No přesně. Máš pravdu, dětku. Ještě to je slabým odvadem, aha, tak to dává smysl, že to je pouze slabým odvadem, sakra. Dostáváme úkol, vyzývatel Orla. 15 000. Jo, aha, to bude legendární bitva, ono už to nebude tak, nebo legendární, jako úkolová bitva, ono už to nebude tak easy peasy, že si tady budu vypomáhat s tím, s Throgem. Jají, tak to bude zajímavé, to bude teda v skutku zajímavé, tohle bych chtěl, jak to, že to nemůžu, proč to nemůžu, já to chci, možná až na 30. Asi až na 30. Wulfric nemá level, proč jsme u Wulfrica? Aspekt rytířů, děstě se, voza tady marodá. A proč ne? Proč ne? Budeš zbuzovat hrůzu. Nebo děs? Co budeš? Něco budeš zbuzovat. Tak, Melek chlípník. Ty chlípníků. Tak. Ale my můžeme ještě dál útočit. My jsme zase doplnění. My jsme stále doplnění. Tak bude útočit teďka... Počkej, ale my jsme... Aha! My jsme přišli o Manticoru. Už to vidím. My jsme přišli o Manticoru. Olala. Olala. Tak Throgu ne, ty budeš doplňková armáda. No podívejme se na pána chaosu, jak zdrhá. Tak, dobře. Tylea, jo, oni nahánějí tohodle, oni nahánějí Skarstika, Tylea.
Jak to, že oni můžou doplňovat, když jsou... To nemůžu, oni se dali do postavení asi. Ale jak se mohli dát do postavení? Tady je armáda France, vypadá to, má nějakou pláštěnku tam, tak to bude France určitě. A Bretonec se zase vrátil, viděl ty síly chaosu, zdrhl. Ale oni budou furt točit, oni jsou totiž blázni, takže mě to nevadí a ani jsme nepřepadli zase. Oni mají moc velký level. Nepočkej, to je nový hrdina. My jsme ho vlastně minule zabili. Takže takhle, ten na mě taky zaútočí. Jo. Upřímně, je to trošku stupidní teda. Už nemůžeme ani doplnit, tak podpoříme pokladnici, ne, podpoříme velení. Tak. Získám miliardu věcí, miliarda zpráv. Wulfric, dáme mu vozataje. Dáme mu tohle. Protože... Ten je super, ten bus. Tak. OK. Jo, to víš, jo, Trogu. Já teďka přemýšlím teda, ale s kým zautočím na tu legendární bitvu, nebo na tu úkolovou bitvu, jestli tam půjdu s... Jestli tam půjdu s Wulfricem. Já tam musím jít s Wulfricem vlastně, že jo, to je asi... To mě asi jakoby... Ne, aha, ono to vybere... Tak to jo. Dobře. Už jsem měl pocit jako, že ten Wulfric tam hraje tu hlavní roli v tomhle, že oni jdou jako za Wulfricem, útočí na Wulfrica a tady najednou si můžu vybrat i Throga, aby bojoval. I když Wulfric je asi teďka lepší. Přemýšlím ale, jestli mu neprohodit nějaký jednotky třeba. Jestli se nezbavit něčeho, na úkor něčeho. Dva trolí regimenty. No určitě se asi vyléčíme. Je ta bitva nějak jako časově omezená, neomezená, nepřátelská vojska. Zatracení, jo, to je novinka. Dračí ogři, to je novinka, prosím pěkně. Trolové chaosu, ty jsou taky noví, jsme tam ještě neměli. Očekávané posily. Oh. Ne, zkusme. To už je vyrovnaný. Dobrý. Přemýšlím, jestli mu tam někoho nedat ještě. Ty máš vozy, ty máš jezdce a máš troly. Tady máš zkušenýho trola. Místo koho a co bychom vyhodili? Já myslím, že asi nikoho, možná leda jedny oštěpaře asi bychom třeba mohli vyhodit. Co? Jedny oštěpaře? No asi určitě, jedny oštěpaře vyhodíme, dáme to Throgovi. A tobě dáme, kamaráde, pravděpodobně nějaký troly. Troly nebo vůz? Ne, jízdy máme hodně, jízdy máme až. Ale že bychom to udělali takhle teda ještě ke všemu, takhle určitě. A dáme ti asi pravděpodobně toho trola jednoho. Tak, nemá on náhodou zkušenější jednotky? Maroderští kopijníci, ty se budou hodit proti velkým nějakým, to má lepší, OK. Ten s obouručníma, to máme lepší. Troly nemá lepší. Dobrý, hele, takhle by to asi mohlo stačit. Nevezmeme Meleka chlípníka? Ne. Tak. No. Ty parchanté, ty tady zase se tam tento noncnul. A já stejně potřebuji porazit Bretonce. Můžu se hýbat ještě? Takže zase dáme obléhání.
Teda za předpokladu. Doufám, že nebudou furt chodit ty chaosáci. Pět kol. Čtyři. Pět. Tak, dobrý. Co to je? Průrazné zranění. To dáme berserkům. Ne, berserkři už mají odolnost vůči magii. A my ti dáme průrazné zranění. To je taková elitnější jednotka. Oni jsou docela dobrý, oni dělají dobrou, když mají naprt absolutně zbroj, tak v několika bitvách už se teda hodně osvědčili. Odolnost vůči magii, no. Komu dáme odolnost vůči magii? To je takový vždycky loterie, komu to dávat, já nevím, prdnem to třeba sem. Protože nikdy člověk úplně neví, jako koho oni, na koho budou oni sesílat kouzla. A zase oni tak často ty kouzla asi jako úplně nesesílají taky. Tak, pojďme se zase někam pohnout, protože tohle to začíná být trošku zdlouhavý zbytečně. Tak, ty jsi tady, ty zničíš sněm. O, tam je nějaká armáda, ale no nezničíš, počkej, nebudeme blbnout zase. Nemůžeme to přehánět, musíme se zase trošku nějak dát dohromady. Tohle není Wulfric nebo Throg. Tak, máme zase peněz jako šupek. Nechtěl jsem něco stavět. A třeba tohle. No, nějaký ty ekonomický ještě. Není tady ten? No jasně, Dlakovlk tady je. Tak. Tady nic, tady taky ne, ne a ne, hadí molo. Jo, tady jenom tohle to už. OK. Dobře. Tak jo, tak jdeme zase dál. Co zase chceš, Kájo? Kájo, nechci mír, prosím tě, nedávej mi ten mír. Ty ani nedobiješ Grimhold? Boha jo. Fakt, že to nedobil. Ty chceš taky mír, no to ale máš smůlka. Kislev. Obsadili Kislev. Kislev a Prák se drží. To je největší města. Říše. Nebo říše spíš Kislevu, ale tak. Dobře. Aldorf můžeme. Co tady můžeme? Tohle tady můžeme. To je krásný. To jsem chtěl. Tak. Jo, vidíte to, ale já bych se mohl přesunout totiž taky s tím naším sem, že? A sem. Tak teď to zase funguje, ty pitomí. Víte, co myslím? To přepínání se z táboru do táboru. Wurdbad. O, tam je slušná obrana. Tam to dobijeme pak. A co ten náš spojenec bestiální? Jo, Khazarak. A kde je Malogor? Že Khazarak má docela blbou armádu. Tak jo, jdeme dál. Mám fakt, že tam není nějaký časový omezení na tu bitvu, protože ještě další 4 kola budeme tak nějak jako čekat. Jo, ten už to taky zkouší. Hoši, já mám 50 tisíc nebo kolik mám. Myslím, že nějaký. Co? Aha. Někdo zkoušel přepadnout. To od vás není pěkné, chlapci. Mě takhle přepadávat. To od vás skutku není pěkné. Dobře. 40 tisíc mám, no. To není sice hodně, ale je to dost. No, já bych tady asi postavil tohle, hle, aby tady byla nějaká obrana. No, tohle je fajn, on to udržuje ty jednotky, ale... Tak teď otázka, jestli zde postavit nějakou aspoň verbovací budovu.
aby zde aspoň něco se dalo verbovat, ale to je zbytečný zase. Musím prostě postavit jednu z nich a pak musím postavit aspoň nějakou tu kovárnu nebo zbrojnici nebo co to je, obytiny, kovárna. Když jako nemusím, no, tady ty některé ty jednotky, tohle třeba nevyžaduje vůbec nic. A to zrovna netvoří velkou část mý armády, že jo. Tohle by se docela hodilo i... Možná... Lidio pídio. Co? A tak jo, a nebudeme stavět k tomu tu, nemusíme tady mít ledovou vajvrnu a nemusíme mít ledový troly. Tak jo, hele, postavíme tohle. A uvidíme, no. Jako rád bych tam postavil... tu obranu, no. Zase na druhou stranu, ale prdlajs, zase na druhou stranu postavíme prvé obranu a pak postavíme nějakou verbu. Protože zase přijít o to sídlo, to by nebylo dobrý, co? Když už je takhle rozestavěný. Dobře. Tady jsme to. Ještě tady, dobrý, dvě kola. Nic, jdeme dál, odklikáváme, no, se nedá nic dělat. Franz tady stepuje, nedobyl Grimhold, dva agenti se tam objevili a hnedka po něm jdou, po Francovi. Co vy chcete, jejich nabídky? Jo, oni chtějí 390 a chtějí se přidat do války proti Kislevu. Hele, co kdybychom jim dali víc? Nabídnout platbu. No, to je zase moc. Dáme jim víc. A třeba zesílej. Víc. A budu mít větší armádu a udělat Kyslevu větší paseku. Co by na to hoši? Jo, ty nemáš bot. Kdo má bot? Ty máš bot. Kdo to je? Forkus. OK. Dáme hořící hlavu. Máš doplněno? Ještě kolo. Potřebujeme to doplňovat úplně na ten sněm. Úplně jako asi ne, ale proč ne? A nebo jo, jdeme na to. Ať je taky nějaká bitva. No bitva nebude, to bude zase asi automaticky. Doufám teda, protože už máme na čase. Už máme na čase. Je, tam je to, tam jsou hradby, what the fuck. OK. No proto je tam tak větší posádka, OK. Nic, tak jdeme zase obléhat. Ha, tři kola jenom. Jo, oni tam mají totiž asi to, ten mor. To je možná ono, že ten mor to snižuje, ne? Není to tím? Asi jo. Dáme to takhle. Já je stejně nechám vyhledovat ty čtyři kola. Nebudu zbytečně mít ztráty, že jo? To je nesmysl. Uvidíme. Nul, no, ještě musíme dobít. Tam není skoro žádná obrana, to je fajn, nebo polovičně tam jenom obrana. Jak dlouho tady? Ulfriku. Ještě tři kola. Ještě tři kola, začnou chcípat Frantíci. Dobrý. Tak to dáme. Rychlosti ještě. Stihneme to? No, možná to stihneme ještě dneska. Ještě to třeba stihneme. Jo, Kyslev zase to. Kyslev zase nabízí. Kyslev, já možná budu nakonec tak v mínusu, že... Co to je? Volání do zbraně. Tato frakce nemá žádné spojence, tvůj spojenec byl napaden, no tak vstoupíme na... No jasně, proč ne? Budeme bránit bestie. Bestie nám pomáhají, tak je budeme bránit. Já jsem se chtěl podívat... Cíle. Já musím... zničit říši Bretony a musím porazit všechny vyzývatele, což je teda tohle poslední vyzývatel. Jo, takže furt tak nějak jako směřujeme k tomu cíli. Evidentně to úplně nehoří asi. Takže teďka taková odklikávačka. Agenti se tam o něco snažej. Snad neuspějou. Je jenom škoda, že prostě v téhle fázi se ten počítač už chová takhle jako divně a hloupě a... Leon tady zkouší přepadení, nevím proč.
Doplývání ztrát určitě nechceme. Pohyb klidně, proč ne? To nepotřebujeme, obléháme, nepotřebujeme pohyb. Takže, co se ti povedlo? On nic neskoušel, aha. Jo, ještě dvě kola, sakra. Okay. Dobře. Zase jsme 1300 v mínusu. Jdeme dál? Teď mi tam přijde Franc a budeš mi teď normálně. S obleháním. Snad ne. Franc je daleko ještě. Sledují ho dva agenti pokřiveného měsíce. Jo. Tak on mi nabízí prachy a teď už pak nic dlouho a teď už je zase pro jistotu nenabízí. Dohoda o nutyčení, jasně. Hele, poskočili o tři. Ale... A. To je Karakadrin, to je tady, tady je něco jiného. Ok, ještě dvě kola, že jo? To je Volkmar? No to je Volkmar, no vidíte to. Jsme našli, ještě jedno kolo tady. Tady jedno kolo. Ok, tady jak dlouho? Ulfric ne, kdo má bot? Dragult má bot. Tak ti dáme tu šanci selhání, ať neselžeš. Tak a tady už to schytávaj, takže nazdar, to máme vyřešeno tohle. Ne, počkej, ne, už jsem zvyklý ty odklikávat o... Zvyklý to odklikávat, takže takhle. No jo, to jsou bitvy. Ty bláho, 20 tisíc. Ale jo, 20, jak mlátí toho koně. To zavolejte Petu. Vykradem to prvé. Prvé to vykrademe. Jaký praporec, získám nastoupen, blablabla, miliarda věcí. Ach jo. Tak jo, ok, jasně, rytíř děsů, proč ne, to je krásný. Ještě by to chtělo teda vstoupit do postavení, ať doplníme nějaký jednotky, dobrý, a to bude pro dnešek všechno totiž, takže takhle to uděláme, bum, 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 v rychlosti, bum, bum, co tady, tady nic asi, tady, to máme, toho nepotřebujeme, potřebujeme, asi, nepotřebujeme úplně, nepotřebujeme, nic nepotřebujeme už, my jsme tak super, že nic nepotřebujeme, potřebujeme porazit jenom tohle, a dobít zbylý sídla. Tak, tohle bude příští kolo a tohle pro dnešek všechno. O, lesní lufové. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammera z našeho Let's Play za Norsku a jo, my jsme zase v plusu. No jo, protože mám ty tábory. A my se zase jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.